Lidi, tohle je vážné. Já takhle dál nemůžu, je toho na mě moc, protože mi řekl, že jsem guma a mám se jít pojedat. Takže to znamená, že končím. Končím s tím, že budu podobné chování ignorovat a začnu se mu víc věnovat. Čekajte lidi, zde z Darkry a dneska docela zápasím s názvem, který videu dát, ale jelikož se často mění, tak je to asi jedno. Dneska to bude na téma hejtu, zvládání hejtu a psychologie hejtu. Vím, že minulé nebyl v pozadí gameplay, ale dneska toho moc nebude k vidění a je to spíš takové poslouchací video, takže vám tam zase hodíme Assassin's Creed, ostatní to určitě překousnou, jo? A dík všem členům, kteří mě podporují a všem, kteří lajkujete a dál můj obsah doporučujete nebo se zapojujete v komunitě. Prvně si ale trochu rozvedeme ten pojem hate, protože dneska tuhle nálepku dostává skoro každý nesouhlas, každé napadení člověka, anebo se tomu taky dnes občas s velkou oblibou říká cenzura. Nebudu se toho úplně dotýkat, i když jako malinko je to podobné, ale dneska se budeme držet hlavně toho hejtu. No nic, jaký je rozdíl mezi hejtem, nepřiměřenou nebo nevhodnou kritikou a prostě jenom kritikou? Můžeme si krásně uvést příklad na komentáři, který jsem dostal nedávno a určitě mnoho z vás, co děláte obsah takové, taky dostáváte. Nejenom, že ten člověk mě zná osobně, mám takové tušení, kdo by to i mohl být, plus minus, a navíc naznačil, že jsme nejspíš vrstevníci, protože hodně lidí, co mě neznají od dětství, neví, že jsem měl problém říkat R. Ale tohle je jinak nádherný příklad čistého hejtu. Je to prostě komentář, který je projevem agrese vůči vám, která není nijak podložená, smysluplná a produktivní. Tenhle člověk je takový ten typ, který je schopný vám říct, že se máte jít ukončit. Dnes si strašně mnoho lidí podobné komentáře až příliš bere a ono to dává i smysl, zvlášť v mladším věku. Chcete se zalíbit, zavděčit a nechcete, aby vás nikdo nesnášel. Důvody mohou být různé, blíž jsem to rozebíral i v jiných videích, třeba v tomhle o dětských rádoby youtuberech. Zpravidla se takový hejt projevuje věcmi, které samotný hejtr dělá, ale vypichuje je i u vás. Příkladem, že já nemám řešit jiné lidi, ale tenhle člověk dobrovolně kouká na můj obsah, pravděpodobně už další dobu, a řeší mě samotného. Pro něj už je vedlejší, že moje video je prostě rozbor myšlení a chování zástupce určité skupiny lidí, kteří jsou disociální nebo dokonce asociální. Krátká vsuvka k pojmům deviace, které se vážou k psychologii a problému chování, které jsem právě zmínil. Společnost špatně chápe pojmy asociálnost a antisociálnost. Když se někdo chová problémově, má to několik stupňů. Disociálnost je odchylka v chování, která zpravidla ohrožuje toho, kdo se tak chová. Asociálnost je chování porušující mravní normy a může už nepřímo ohrozit i ostatní. A potom je antisociálnost, která ohrožuje okolí delikventa. Takže když se řekne, že někdo je asociál, zpravidla to neznamená, že jen neví, jak se chovat ve společnosti lidí nebo nemá rád společnost, ale ten člověk se chová přímo nevhodně a může tím ohrožovat sebe nebo ostatní. Nicméně tenhle ten pojem je v dnešní společnosti už tak profláklý v různých formách, takže se můžete setkat s různými podobami tadyhle toho slova. Vím, že taková moudra nejsou pro každého, ale pochopení těch pojmů je důležité, protože se přímo váže k videu, u kterého ten komentář přistál. Pojďme si to dát do kontrastu s mou kritikou v tom konkrétním videu. Video poukazuje na problémovost egocentrických lidí, kteří dávají špatné rady a mají se za takové ty životní guru mladé generace. Abych jen malinko doplnil kontext. Video bylo o mé bývalé kamarádce, která začala dělat obsah na netu. Nicméně její videa jsou strašně toxická, naivní, povrchní a pokrytecká. Snaží se dávat strašně chytré vztahové rady, přičemž jsou hrozně pro vztahy toxické. Jen tak na okraj, já cca v lednu předpověděl v rámci reakce na ni, že jejímu vztahu dávám maximálně půl roku. Vztah jí rupnul v půlce června, ani ne 5 měsíců. Přesně z důvodu, které jsem vypichoval a které odporují jejím radám ohledně vztahů. Borka je pijavice, která je teď bez peněz a poslední prachy dala za jednosměrnou letenku na Bali. Další projev toho hloupého nebo škodlivého chování, které doporučuje ostatním. Můžeme si teď srovnat tyhle dvě věci. Na jedné straně máme člověka, podle kterého je někdo guma, co se má pojebat, protože řeší jiné lidi, a na druhé straně máme člověka, který udělá rozbor, řekne negativa, pochválí pozitiva, ale varuje před sebedestruktivním chováním. Tady vidíte přesně to, co je hejt a co je konstruktivní a objektivní kritika. Nechci ale, abyste měli špatnou představu, jak jsem už řekl. Možná sami tvoříte obsah a dostáváte podobné komentáře. Jak s nimi pracovat, si řekneme až ke konci videa, ale nechci, abyste to brali tak, že nutně každý takový komentář je hejt. Tady se dostáváme k tomu, co je to nevhodná kritika a normální kritika, nebo taky konstruktivní, produktivní kritika. Za hejt bych považoval převážně osobní útoky, které se nevztahují k vašemu obsahu a hlavně ty, které jsou opakované a cílené. Jestli vás našel randomák, napsal hloupý koment a odešel, tak je to takový slabší hate, ale nic závažného. Pokud vám ale někdo napíše třeba největší sračka, co jsem kdy viděl, tak to není nutně hate, protože i hate, jak ho vnímáme, je zpravidla určitou formou zpětné vazby. Zatímco si z osobně útočného komentáře nemám co vzít, tak z komentáře, který mluví o obsahu ve videu, už můžete něco odvodit. Ve zmíněném je to největší sračka, co jsem viděl, sice není moc konstruktivity. Nazval bych to takovou nevhodnou kritikou, ale vypovídá to o tom, jak video na někoho působí. Lidé vám nemohou pořád jen tleskat, plácat vás po rameni a pořád vám říkat, jak je váš obsah fajn. Teď jako příklad použiju člena komunity, říkáme mu Zebra, ten je schopný mi napsat, že se mi část videa podařila, že ho něco zaujalo, ale jindy mi zase řekne, že má pocit, že řeším zbytečné blbosti. A takové názory jsou důležité jako zpětná vazba. Pokud by se takových komentářů začalo objevovat víc, je asi na zvážení, jestli děláte věci správně. Pojďme si tedy dát do kontrastu další příklad. Tenhle komentář už k dispozici nemám, protože když jsem se snažil s jeho autorem o výměnu nějakých názorů, začal se chovat extrémně nevhodně, akorát se strapňoval. V takových případech prostě lidi blokuju, to ale předbíhám. Jde o komentář u nedávného videa, kde jsem vzal random hloupé nápady ze sociálních sítí a prostě jsem je okomentoval a zareagoval na ně. Přišly mi dva komentáře, které byly totálně kontrastní. První mě seřval za to, že si mám jít zopakovat základku, protože prý neumím chemii a označil jsem ve videu jednu věc slovem látka, což je univerzální chemické označení, namísto abych řekl, že jde o škrob. Tenhle člověk pokračoval v podobných komentářích a napsal mi jich několik i k dalším videím. Pak si ale vezmeme druhého, který napsal následující. Slova, která hledáš, jsou laminární proud a nenewtonovská kapalina. Plus ty pojmy dál vysvětlil. Tenhle člověk mi taky dal najevo, že mám nedostatek ve znalosti pojmů, opravil mě, ale udělal to konstruktivním způsobem, ze kterého jsem si já i diváci něco mohli odnést. I když je druhý příklad spíš doplněním nebo takovou připomínkou, přišel mi jako fajn pro ten kontrast. Určitě by se dalo najít dost dalších příkladů, možná i lepších. Nicméně nemůžete vždycky chtít po lidech, aby vám dávali jen konstruktivní kritiku. Někdy to není třeba, někdy na to není nálada, nemusí to být po chuti každého, někdy konstruktivní kritika může vypadat jako nevhodná kritika, anebo se autor komentáře snaží psát konstruktivní kritiku, ale napíše ji totálně blbě. Tam už potom záleží i na tom, jak se třeba navzájem znáte a jak daný člověk kritiku zvládá. Když vás třeba dobrý kamarád požádá, ať mu řeknete, co má ve své práci špatně, nemá smysl říkat jen "no, moc se mi to líbilo, bylo to fajn" a podobné obecné žvásty. Vidím to často i u kolegů na vysoké, že nejsou schopni prostě říct tohle bylo blbě a tohle bych změnil. Vždycky se motají okolo, aby někoho náhodou neurazili. Jestli si člověk není schopný připustit zásadní problémy s jeho prací, je to jeho problém. A teďka myslím fakt očividné a podstatné problémy, ne subjektivní názory, které se liší mezi 50 různými lidmi 50krát jinak. Abych si trochu vysypal popel na hlavu, já často dávám taky nevhodnou kritiku, anebo dávám kritiku, která má být konstruktivní, ale totálně to podělám. Tyhle situace často nastávají v afektu. Někdo vás třeba pohorší, nebo vám to přijde natolik absurdní nebo nedokonalé, že v první chvíli nedokážete vidět to pozitivní nebo ten dobrý úmysl zatím. Příkladem může být jeden kluk, který chtěl dělat podobné tutoriály jako já. Chtěl jsem mu poradit, ale úplně jsem to podělal v afektu toho, že na mě působily i myšlenky jako "už to dělám já, co mi leze do zelí", nebo "já to dělám xkrát líp, proč by někdo koukal na něj". Nechal jsem mu komentář cca ve znění "chce to víc střihu, nenatahovat to na hodinu, to ti nikdo sledovat nebude a měl by se doučit, jak to pořádně funguje, jde vidět, že tomu moc nerozumíš". Takhle by to prostě vypadat nemělo, bohužel si jméno kanálu už nepamatuju, kdyby se s náhodou díval, dej mi vědět, myslím, že ti dlužím trochu konstruktivnější a lepší zpětnou vazbu, protože to video rozhodně mělo potenciál a já byl trochu salty a neobjektivní. Máme teda za sebou to hlavní. Ta dvě hlavní témata, rozlišení hejtu a kritiky a odlišení dobré a špatné kritiky. Teď nás čeká to, jak se k těmto fenoménům stavět. V první řadě, jestli špatně zvládáte kritiku a hlavně hejt, tak vůbec nedělejte sociální sítě nebo nějakou veřejnou tvorbu. Prostě to není pro vás, i když to můžete chtít sebe víc. Říkám to pořád, říkám to všude. Jestli jste nejistí ohledně svého vzhledu nebo postavy, nedávejte ven své fotky, nepostujte na Instagram, nedělejte TikTok videa, neukazujte se na kameru. A taky už vůbec, ale jakože vůbec, nehledejte v sociálních sítích způsob, jak uspokojit svoji nejistotu a získat ospravedlnění nebo sympatie od lidí. Teda jak kdy jsou výjimky, ale berme to teď obecně. Je to ubohé, nechutné a slabožské. Internet je celkem kruté místo a je mnohem větší šance, že u vás přistane banda hejtrů, než že si nazbíráte skupinu simpů, co vás budou za vše chválit. A pokud se vám povede to druhé, jejich tleskání a pozornost může vyústit v úplně špatná očekávání, názory a pohled na vás samotné. Další věc je, nemá smysl a je totálně zbytečné dělat, že jste hrozně nad věcí. Příkladem je ta zmíněná bývalá kamarádka z mých reakcí. Přiznejte si, že prostě nejste nad věcí. Není dobré a je extrémně slepé a egocentrické tu zpětnou vazbu doslova ignorovat a dělat, jak jste nad tím a jste lepší. Jakože jo, neměli byste si ji až moc připouštět, ale dělat jako, že vůbec neexistuje a že je vše vlastně v pohodě, není zdravé. Jak říkám, lidská nenávist, opovržení a kritika vždycky od někud vychází. A není to jen kvůli tomu, že vám každý hrozně závidí a že on je zatrpklý, má smutný život a podobně. Prostě třeba jen jeho morální kompas nedokáže snést vaše chování. Třeba jeho morální kompas nedokáže zkousnout, že vidí dítě, co se natřásá před kamerou a má pocit, že nemá na netu co dělat. Pokud se ale i tak rozhodnete pokračovat, tak vám tleskám a připravte si nervy. Máte několik možností, jak na negativní komentáře reagovat. Některé jsou univerzálně dobré, některé jsou špatné, některé jsou situačně nevhodné, ale někdy zase i ty nevhodné mohou odpovídat vašemu charakteru nebo online personě. Já se třeba rád hádám, rád lidi utírám, rád z lidí, co si o sobě myslí, jak jsou hrozně nad ostatními, dělám veřejně dementy. Nesnáším neobjektivní povyšování a shazování ostatních. Je v pohodě někoho kritizovat a objektivně ho shodit na základě jeho činů. Jestli člověk třeba aktivně a úmyslně odmítá vědecké poznatky nebo neoprávněně někoho osočuje, jak jsme v mých videích často měli, takový člověk má být kritizován. Mojí povahou na netu je, že se snažím být chytrý v různých tématech a když o těch tématech dost nevím, chci být racionální. Kamarád mě i nazval morálním kompasem aktuální generace. Nevím, jak moc je to trefné, ale nevýhodou je, že vás lidi budou dost nesnášet. Dělí to lidi na dva tábory. Jedni vás milují, druzí vás nemohou vystát. Pokud teda nemáte dost výřečnosti nebo není hádání se pro vás, můžete ty komentáře prostě mazat. Ne vždycky je to dobré, může to vypadat hrozně falešně a za to vás taky lidi mohou později napadat. Já negativní komenty mažu hlavně tehdy, kdy jsou fakt iracionální a ničemu nepřispívají a to se týká obou stran, jak těch, co jsou proti mně, tak těch, co jsou na mé straně. Když rozebírám ve videu hloupost naivní mladé holky, nechci tam mít zbytečnou toxicitu. Kdyby se pak ona sama na video podívala, na vás jako tvůrce toho videa to taky nemusí vrhat nejlepší světlo. Další možnost je komentáře úplně ignorovat, ale jak jsem před chvílí řekl, když necháte toxické komentáře, budou akorát přitahovat a šířit další toxicitu. Lidi mají tendenci se shlukovat do skupinek a společně někoho buzerovat a nakládat na něj. Ve větší skupině mají pocit většího bezpečí, zadosti učinění a ospravedlnění. Je to určitý psychologický fenomén, kdy si říkáte, jo, je nás víc, je to v pohodě. Jakmile někdo, kdo vás nemůže vystát, uvidí jeden koment, který vás hejtí, je velká šance, že se přidá, objeví se takový ten snowball efekt, jeden se nabaluje na další, ten na další a tak dál. Mám ale jednu docela osvědčenou techniku, kterou už nějakou dobu praktikuju skoro všude. Je to trošku pasivně agresivní, ale je dost efektivní. V první řadě se fakt musíte smířit s tím, že negativní komenty jsou a budou, takže musíte splnit ten první bod, co jsem říkal na začátku téhleté kapitoly. Ve druhé řadě musíte vědět svoji hodnotu a hodnotu svého obsahu. Někdo tomu říká arogance, mě třeba často lidi nazývají arogantním, a jakože jo, docela jsem, ale je důležité si být sám sebou jistý a vědět, co můžete nabídnout. Když tyhle ty dva kroky máte splněné, pak zbývají dvě věci. Umět se pousmát nad tím komentem, prostě se ušklíbnout, uchychtnout a potom odepsat. To, co odepíšete, je ale dost zásadní. Nicméně univerzální zbraň proti slepému hejtu a nesmyslné kritice je omluva. Prostě se omluvit. Já vím, že to zní hrozně absurdně, ale když někomu napíšete, tak promiň, moc se omlouvám, že nejsem vševědoucí, totálně tím toho člověka odzbrojíte. Úprava je už potom na vás, můžete něco přidat, něco napsat jinak, záleží i na vaší povaze, co k vám nejvíc sedí. Jelikož já rád lidem odsekávám, tak byste se u mě setkali třeba s něčím jako promiň, že jsem nepoužil konkrétní definici, která by ti vyhovovala. Vím, že je těžké pochopit, že nejsi jediná sněžná vločka, co se na to kouká a že každý má jiný vkus. Je to pasivně agresivní? Yes, ale někdy to ten člověk prostě potřebuje. Tohle byl konkrétní příklad z komentů pod jedním mým videem, Morec na to nedokázal normálně odpovědět a začal plácat totální blbosti. Jakmile vám na tohle napíše něco ve smyslu jojo, přesně to udělej a rovnou si zopakuj základku, tak víte, že je prostě už jenom solty a dostali jste ho. Ideálně, když na vás začne ještě vytahovat osobní útoky. Dejme si ještě jeden příklad, řekněme, že vám někdo napíše, že máte totální braindead content. Co s tím? Jako pokud jste fakt svině, můžete proti němu použít to, co má sám na kanále nebo v seznamu odběrů. Ale to dost lidí triggeruje proti vám. Vím, že už jenom tím, že jsem tohle zmínil, mě teď má někdo za zmrda. Nicméně vynechme to a řekněme si, jak zareagovat takzvaně naslepo. Co třeba, omlouvám se, že tvému géniu neodpovídá, jen mi řekni, jak konkrétně si tímto přispěl k jeho zlepšení. Zpravidla vám ten člověk odpoví něco jako jdi se ukončit nebo smaž si kanál a podobně. V takové chvíli už ze sebe sám dělá blbečka a můžete mu třeba napsat na závěr ok, díky. Nebo ho můžete nechat být, anebo to prostě můžete smazat, rovnou ho zablokovat a podobně. To už záleží jenom na vás a záleží na tom, co je vaším cílem u takového komentu. Jestli chcete, aby se sám strapnil, jestli ho chcete umlčet, anebo se chcete třeba pobavit. Může to být i fajn pro mentální zdraví někoho z vás jako toho tvůrce. Někdo se nad tím může pozastavit, nebo mu to může připadat hloupé takhle reagovat, ale když na vás někdo nonstop nakládá, je občas fajn na vlastní oči vidět, že je to jenom blbec, jen potřebuje trošku pomoct. Tak jak tak, ale důležitá je jedna věc. Musíte si přiznat nedostatky ve vaší vlastní tvorbě a musíte vědět, jaké i vy sami máte mezery. Musíte mít jasno ve svém obsahu a v tom, jak se prezentujete. Nicméně, tohleto video je už tak dost dlouhé, takže to tady utnu. Kdyby mě ještě něco napadlo, dopíšu to do komentů, určitě se ale ptejte, jestli chcete něco víc rozvést a vysvětlit. Jestli máte připomínky, 100% doplňujte, sypte to sem a sdělte mi třeba váš pohled nebo vaši zkušenost. Jak se třeba vy konkrétně vypořádáváte s hejtem nebo kritikou. Pamatujte, že kritika je důležitá a potřebujete ji, abyste se v životě někam posunuli. Mějte se fajn a uslyšíme se zase někdy příště. Čus.